Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u speciální edice série Steam Souhrn. Jak už možná víte, na Steamu nyní probíhá letní výprodej, takže slevy 75% nejsou nic neobvyklého a proto jsem se rozhodl, že po dobu těchto letních slev bude vycházet Steam Souhrn denně. Pokud to tedy budu stíhat. Ve Steam souhrnu se budu vždy snažit upozorňovat na ty nejzajímavější slevy a hry a proto mi odpusťte, pokud na nějakou zapomenu. Jako první se podíváme na 50% slevu na BioShock Infinite. Tato hra je něco, co opravdu moc rád doporučím. Hra nabízí velice povedený příběh v krásném prostředí, k dispozici budete mít spoustu zbraní a schopností, které můžete libovolně kombinovat a vytvořit si tak styl hraní, který vám nejvíce vyhovuje. Hra právě dostala tak vysoká hodnocení, protože se jedná o kousek, který by neměl žádnému hráči uniknout. Se slevou 50% si hru můžete pořídit za 25 euro nebo 650 korun. Jako další zde máme 75% slevu na hru Scribblenauts Unlimited. Zde bude vaším úkolem pomáhat světu. Jak skromné. Máte k dispozici jakýsi zápisník, který stvoří jakékoliv slovo, které do něj napíšete. Pokud tedy nějaký dělník pláče, že nemůže opravit most, můžete mu vyčarovat kladivo, křídla, prkna nebo pneumatickou zbíječku. Záleží na vašem stylu. Hra je vhodná pro všechny věkové kategorie s tím, že musíte ovládat aspoň lehce pokročilou angličtinu. Za cenu necelých 5 euro nebo 130 korun je to ale velice dobrá volba. Defiance 66% slevou. Jedná se o futuristické MMORPG, kde můžete vytvořit vlastní postavu, hrát s přáteli, získávat nové schopnosti a zbroje a tak dále, ostatně jako v každém jiném MMORPG. Zajímavostí na této hře je, že činy, které hráči udělají ve hře, se projeví na televizním seriálu a naopak. Například, pokud někdo v seriálu zničí most, ve hře už jej nebudete moci používat. Se slevou 66% si můžete hru pořídit za 10 euro nebo 260 korun. Následuje 66% sleva na hru Endless Space. V této vesmírné strategii bude vaším cílem zničit nepřátele, hledat ztracené technologie jiných civilizací, obchodovat, dobývat a kolonizovat planety a to vše za použití jedné z 8 hratelných civilizací s unikátními jednotkami a stylem hratelnosti. Brzy se můžete těšit na videa z této hry na tomto kanále. Se slevou 66% si můžete hru pořídit za 8 euro nebo 210 korun. A máme tady 75% slevu na hru Left 4 Dead 2. Dle mého je to jedna z nejlepších kooperačních her vůbec. Pokud máte rádi zombíky a zombie apokalypsu, tak tuto hru budete opravdu zbožňovat. K ubránění se před nekončící hordou živých mrtvých budete mít úctyhodný arzenál střelných zbraní, ale i těch nablízko. U této hry jsem si užil opravdu spoustu zábavy za celé 4 eura nebo 100 korun, je to pro každého z vás opravdu povinnost. 66% sleva na hru Antichamber. Varování. Pokud si koupíte tuto hru, bude vás bolet mozek. Ne hlava, ale mozek, protože to je přesně to, s čím si tato hra bude pohrávat. Naprosto nelogické a fyzikálním zákonům odporující místnosti vás budou ohromovat. Jedná se o opravdu zajímavý kousek a brzy se na tomto kanále objeví videa i z této hry. Zatím nabízím video mého kolegy Corduse. Se slevou 66% může být hra vaše za 6,5 eura nebo 170 korun. Don't Starve se slevou 40%. Hra nabízí úchvatné grafické zpracování a naprosto skvělou hratelnost. Vaším cílem bude nevyhladovět. Budete sbírat borůvky, lovit králíčky, zabíjet velké jednooké potvory a znovu snažit se nevyhladovět. Hra je neustále vylepšována různými updaty, které do hry přidávají nové prvky a mění tak její hratelnost. Se slevou 40% si hru můžete pořídit za 8,5 eura nebo 220 korun. 75% sleva na hru Hotline Miami. Sleva tak velká, že je ta hra skoro úplně zadarmo. V této hře se vžijete do role jakéhosi antihrdiny, který se jde vypořádat s majamským podsvětím. Hra je opravdu násilná, plná krve a zabíjení. Sám jsem hru sice nehrál, ale slyšel jsem na ní jen samou chválu. Perfektní hratelnost a stylové grafické zpracování hře zaručují hodiny hraní a to vše celkem za 2 eura nebo 50 korun.
33% sleva na hru Call of Juarez Gunslinger. Série se po neúspěchu vrací zpět na divoký západ a vy potkáte jeho legendy. Billy the Kid, Jesse James nebo Butch Cassidy, ti všichni v této akční bláznivé westernové střílečce, která vám bude k dispozici zhruba 7 hodin. Pokud jste fanoušky série nebo máte rádi divoký západ a přestřelky s Colty, za 10 euro nebo 260 korun je tato hra pro vás jako stvořená. A jako poslední zde máme hru Tokitori 2+. Tato hra je pro to nejmladší publikum. Jedná se totiž o adventuru a skákačku v jednom, kde hlavním protagonistou je malinkaté roštomiloučké kuřátko. Cílem hráče bude překonat všechny nebezpečné překážky a zjistit, co ničí jeho oblíbený les. Hra může být vaše za 7 euro nebo 180 korun. A to je pro tento Steam souhrn vše. Na Steamu se však vyskytuje další obrovská spousta zajímavých slev, které byste neměli minout, a proto doporučuji, ať se tam jdete podívat sami. Kdybych chtěl pokrýt vše, trvalo by mi to několik dní a vzhledem k tomu, že každý den a každých 8 hodin jsou slevy jiné, příliš bych asi neuspěl. Já vám tímto děkuji za pozornost a uvidíme se znovu zítra u dalšího Steam souhrnu.